kariéře doktorky, tak to jsem měla od malička naplánované úplně jasně. V 7. třídě jsem chtěla být lékařkou, psala jsem o tom práci. Od té doby jsem se šla za svým cílem a byla jsem ráda, že to všechno vyšlo a dělám lékaře, dělám pro lidi. Já působím na vícero místech, působím hlavně v Brně, tam na klinice Letici, ale také v nemocnici, ve fakultní nemocnici Brno Bohunice, kde jsem na klinice popálenin a rekonstrukční chirurgie. Věnuju se tam nejčastěji popáleným pacientům, následným rekonstrukcím po popálení, ale taktéž pacientům, kteří zhubli po bariatrických operacích, takže nejčastěji abdominoplastiky, pacienti, kteří stárnou věkem, je potřeba řešit asymetrii prsou a tak dále, tak tady ty výkony asi nejvíce. Na Formé klinik působím už teďka druhým rokem. A nejvíce, čemu se tady věnuju, je právě ten obličej, často operace bolců. Operaci bolců jsem se vlastně věnovala i jako lektor, že jsem vyučovala jiné plastiky a orol lékaře, jak se má správně operovat boltec. Operace víček, vlastně tady veškeré své zkušenosti uplatňuji s abdominoplastikama, modelace prsou. Co nejvíce mám ráda, tak je korekce různých asymetrií na těle. Formé klinik. Formé klinik se mi líbí nejvíce v tom, že je tady krásné klidné domácí prostředí, je to taková společnost velmi milých lidí. Málo kde se tady toto zažije.